Tak, jdeme dál. Sakra! Ne, ne, ne. Skryš. Uf, a jdeme na to znova, no. Co se dá dělat? Dobrý. Zatím. Ne. To budou zase faily v tomhle videu. Ach, ty chouvej. Ne! Ty voho. Jsem skoro umřel, sakra. Počkejte, není tam ještě břík. Ne, sakra. Sakryš. Musím doskákat, ne! Ach jo, to budou faily, neskutečný, zase. Tak, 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 ne. Tohle já neumím prostě. No, a tohle už vůbec ne. Ty voho. To je největší zábava, plavat ve vodě. To byla samozřejmě ironie. No, ale tohle už si dělám já srandu. Ještě pár pokusů a ne. Uf. Tak. A znova. A znova, ne. Ale musím. Tohle si já dělám srandu? Nebo jako co? Asi jo, no. Asi jo. Nechci rozbít, ale obsidian budu asi rozbít do nedlouho a nerozbiju ho, takže. Hrozně rád, kdyby šel do vzduchu položit pressure plate. Bych po ní pak to přešel. Ty voho! Bych jel tak. Diamanty na ten blok diamantů. Ufinky, uf. Uf, uf, uf. Takhle bych tam, dobrý. Ne, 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 ne. Sakra. Uvej. Promiňte, ale já tohle fakt neumím. Ty jo. To není možný. Ufinky. Uf, uf, uf. Jsi už konečně? Jo? Ach jo, ne, bludiště ne. Ne. Jo, ještě skákací, no. No, viděl.
Sakra. Budíš ti budu asi na dlouho. Nic, tudy cesta nevede. Tudy jsem přišel, jo. Jo, ne, jo, ne, kdo jsem zas tady, aha, jo, a kdo teda tady někudy, tady, jo, nebo ne? Tu jsem šel, jo. Tu jsem šel. Jo. Jo. Ne. No, kde to jsem? Někde jinde, jo. A co jsem zpátky? No, tak to je zajímavý. Jo, že by už to bylo správně. Ne. Já vím, že asi nic nevidíte, ale s tím nic bohužel neudělám. Sakra. Sakra. Jo, tady jsem u té louče. Tady jsem u té louče. Teď tudy. Tudy. Takhle jsem byl. To je fakt je bludiště. Tak nic. Tak nic. Tak to já neumím totálně. Hele, tamhle cesta. Ne. Tady zavřeno. Tady zavřeno, tady zavřeno, tady zavřeno, tyjo. No tak, zase tady no, tak to bude hodně zajímavý, vede vůbec se stavem. Tady je to louč, jo. Ne. Ty voho. Vede tady cesta vůbec. Ach jo. Dostal jsem se dál, jo. Dobrý.
vypadá dobře. Že by, jo, tady jsem nebyl, že ne? Jo, hura. Ne. Tak tohle je hodně zajímavý. Tohle opravdu je. No tak tohle bude na hodně dílů, opravdu jo. Já udělám o tom, teda za kamerou udělám to bludiště. Tak zatím, čau.